Dámy a pánové, naším dalším hostem je David Netuka. David Netuka je neurochirurg. Řekl jsem to správně? Výborně. Jo. Máte takový zabodnutý pohled o mě, jako... No, na mě co uvidím. U neurochirurga mě to malinko znervózňuje. Zítra odpoledne by byl čas. Ne, protože člověk si říká, on mi kouká do mozku, že jo? A tak dále. Ale počkejte, já tady mám takový ukázky. Ne, neurochirurg, to znamená, vy se zaobíráte operacema. Takhle to bylo ve středověku, jsem koukal, to se od té doby rozvinulo trošku. Maličko. Maličko. Mm. Maličko se, když je nejhůř, tak tohle, ne? Klasická škola. To máme pořád. Máme ještě staričku takovou pilku, když to takhle odklápíme a když je problém, tak to... Tak se pořád se odklápí. No jasně, jak se tam dostaneme jinak? Ono se pořád odklápí. Ale občas i zaklápí. Ježiš, má to fakt dělá. Ale víte, co je občas problém? My se to snažíme nechat ve vlasové linii. Jak ve vlasové? Jo, jako... No a tak bychom to rozklopili. No, to tak, ale vy pořád děláte tyhle ty, jako že se koukáte pod haubnu? Rádi. Ne, ale tak dobře, pak tady máme další, myslím, že tady... Tohle mozek. Je. Pořád, jenom bychom se to tak stručně prolítli, tam je ta levá strana jiná než pravá, že jo? No určitě, funkčně. Funkčně, no to jsem chtěl jenom, kdybyste nám to zopakoval, protože každý, ne každý se na to dívá pravidelně a ty, co koukají pravidelně, to neznají. Čili levá a pravá hemisféra. Správně, říkám to správně. No, to je jediný, co o tom vím. A... To je nějaký váš předek? Tohle? Ne, to jsem našel na Google, ale je to možné, že to je předek. No a počkejte, levá hemisféra obsluhuje co? Tam jsou rozdíly v tom, jak, co vnímáme emoce, co je asi matematické záležitosti, ale jinak ty funkce tady, co děláte tou ručičkou, no. Tak to máme tady někde vlevo, já vám to teď ukážu, co můžeme poškodit, no a zase jinde, kde co vidíte, co, když čicháte taky třeba, no, no když tak mluvíte. To je vpravo, tak to je vpravo. Třeba to máme v obou straně, samozřejmě třeba zrak máme na obou stranách. Aha. Řeč máte spíš vlevo. Jo. Jste pravák? Já jsem pravák, no. Tak asi vlevo. A levák jí má vpravo? Má to častějc na druhé straně. Jo. Mm. Ale, no a teďko... Ale u některých lidí se to vůbec nenajde. Pak já jsem si našel tady pověry o mozku, to jsem si říkal, že s váma proberu. Protože to mě přišlo zajímavé, ovšem nevím, jestli to najdu. To bylo, že velký mozek neznamená vůbec, že ten člověk je inteligentní. Je to fakt tak? Ne. Fakt ne. Není. Jako zcvrklej mozek znamená, že je větší šance, že je blbej. Větší, jo. Ne, zcvrklej. Jak se vám něco zcvrkne, tak je to špatně. A vy někde říkáte, že když lidi hodně pijou, že se jim zcvrkne. No. Jo. Čili vy odevřete a řeknete, užral. Je tam hodně místa, můžeme se tam rozmáchnout. Jo, jakože by si... No. No, pakže velký mozek je... To... Pak je druhá věc, prý necítí dotek. Necítí? Ne. Necítí, ne. Proto taky můj opravdu při vědomí. My se s ním tam povídáme během operace a můžeme normálně operovat. A on nic jako necítí? On cítí jenom úplně na začátku, ale pak ten samotný mozek nebolí. Můžeme si ho tam pěkně krájet, vyndávat. Čili vy se bavíte s ním a přitom mu vyhazujete vědomosti před jeho očí. No říkáme, rychle, pomalu. Jo, tady máš Univerzitu Karlovu Jardovi, hoď to. Co tam má ještě? Vydej mu tu latinu, ať se tam dostaneme dolů. No pak, co bylo ještě za... Ale jako z vysokoškolského profesora uděláme strašně rychle to piče. Jo, to věřím. Mm. Já nevím, máte takový hladový pohled, ale... On je takový pránista trošku. No, jo, on přece přišel na jíst. No dobře, ale já myslel, když vidím vždycky ty měřáky a ty křivky a ty grafy, jak jsem si říkal, oni poznají, jestli ten mozek jako je nějak funkční, mít jak, víc. Jako myslíte, jako jestli ho máte sexy, jo? Ne sexy, ale jestli třeba jako je v nějakém stavu rozrušení, nebo to naopak. Samozřejmě dá, ale jako by pro nás je důležité, abychom našli, jestli tam je nějaký ten nádorový proces, nebo krvácení, vyndat, opravit, zastimulovat. Tak řekněte mi, když se bacím do hlavy, můžu si něco způsobit jako...
Takhle, jak bych poznal, že jsem si něco způsobil? On to pozná spíš to okolí. Když se na vás začne divně dívat. Čili když vlastně... vás už ani žena nepozdraví. Jo, no tak to vypadá, že jsem léta poškozený. Ale... to v okolí se začne tak na vás divně dívat. Čili je dobrý pozorovat v okolí, protože na něm poznáte, jak se na tom. No jasně. A prosím vás, citlivá otázka, je nějaký rozdíl mezi mozkem muže a ženy? To je citlivé. A buďte opatrný, nebo půjdem k soudu všichni. Teď to si bacha. Jako. Takže jako jste taky ve skupině Why Not Me Too? No mě už to vůbec nestává. Ne? Ne. Vy jste ženatej? No jsem. Proč si stěžujete? No, jsem šťastně ženatej. Když jim tady mám, tak to musím jako říct. Vaše paní je tady? No jasně. No tak to je jasný, to je jednoznačně. To je jasný, to je ten největší životní štěstí, to je jasný. Ne, to je ale jasný. Jako vůbec mi to nestává už. Ne, ale počkejte, je mužský mozek a ženský stejný? No, je samozřejmě, ženský to mají menší, to je jasný. Ale... by to mělo být jasný, jako... No hele, už se bouří. No, hele, hele, jasný. Jenom řekneme první pravdu a už řekněte ho, to jo. A mám H? No ale jasný to být přece nemusí. Jasný, máte to menší. Ale třeba pan H má to má větší, no, ale třeba a... vy to máte funkčnější. Tak teď jste mě uklidnil, tak to byla hezká. No, to bylo jako úplně osobně na vás. Já rozumím, že to je jenom jaksi příklad. Příklad, no přece to neřekl na sebe. Jistě, no, pochopitelně. Já jsem blbej na sebe. A Hama má hodně velkou hlavu, že jo? Ale ono většinou, že tam něco městná, něco tam jakoby navíc, nějaký třeba ta tekutina, pak jsou taky ty velký hlavičky, ale není to o lepší funkci. To jako, že jsem hydrocefalus, jo? Tak nebo... dobrý! Jak to víte? Na hydrocefalus dobrý. No a prosím vás, je něco, na co si třeba máte nějakou zkušenost, na co si dávat pozor, abych si neohrozil mozek, myslím, v takovým běžným životě? Tak třeba, co tam alkohol váš? Jo, nepiju skoro. A vy, alkohol, to jsem někde čet, že to poznáte, když odevřete ten mozek. A opravdu on se stvrkává? Jako? No fakt se stvrkává. A okolik se stvrkne jako... No. Po 16,5%. Cože? Po 16,5%. Ona neví, co jsou to procenta, ale... Nebojte se, Nelo, není to výsledný terem. Já jako přemýšlím, to přece, ale pak záleží, kolik toho alkoholu člověk vypije, ne? Tak přece se... je nějaká dávka a pak se svrkne o 16,5%. To je základní minimální dávka, kterou potřebujete na den, to musíte pít. A pak se to nesmí přestřelit. No, tak vidíš si v pořádku. Jsou spíš divný ty s tím čendou, který pak nepijou, ty jsou pak divný. No. Prostě Nelo, 2 litry jsou úplně v pořádku. No, ale o 16,5% se svrkne klidně? No jasně, to jsem si teďka vymyslel, ale jako zní to ale může to tak být. Bylo to výborně, mě to hned udělalo dobře. Jo, dobrý procento. Že jste takový racionální, že umíte odpovědět přesně. No ne, ale takže, čím víc pije, tím víc se to svrkává. Dá se dojít až do úplný nuly, jako, nebo... Jako Simpson? Ne, nebo se to zastaví někde, jako... Zastaví se to, zastaví. No, no. To pak ale jako je to přijde už, a není s tím moc co mluvit, není a moc je to blbý, no. A naopak, co podporuje takový prokrvení mozku? Co bych měl dělat takový, aby jako mu to dělal? To je ta rozumná dávka toho vína, to říkám pořád dokolečka. Jo, rozumná dávka, 2-3 deci. To, minimálně. Minimálně. Tak ono to s váma... Budeme si, pane doktore, muset určit, kde máte tu hranici chlastu, protože říkáte, že potom se to svrkává, ale 2-3 deci minimálně na zdravou činnost mozku, tak kde je ta hranice mezi svrkáváním a naopak radostným jaksi rozpálením toho mozku? Tak to samozřejmě závisí, jak jste velký, co ty vaše játra, jak jsou naspídovaný, jak vám fungují játra dobře, no a tak ty 4 deci jsou rozumný pro mě. 4 deci. Hmm. Já se takhle těším, že půjdu domů a dám si konečně víno. Jo. Jsem kvůli vám celý den nepil. Na sále a pak sem. Ještě abyste pil předtím, než jdete na sál. No tak to neudělám. No. A prosím vás, a vy jste šikovný manuálně, jako zručnej? Bude nějaký test? Ne, já se ptám. Doma ne. No ne, to doma nemyslím. Ne. Ne, to nemyslím doma. Ne, jako... Ten chirurg musí být, že jo, šikovný? Jo, tak strašně nějaká šikovnost tam musí být. Tak jako on to je pod tím mikroskopem, on taky malý všechno, my to zvětšíme. A netřesou se vám ruce? Tak proto máme to víno. Ukažte. Tak dejte ruku. No. No, vypadá to, že jako...
No tohle neděle, počkejte. No, třesou, no. Ale na chirurga bych to chtěl pevnější. Mně se dneska netřese ruka, čím to může být? My to máme všechno pevný. Jo. No, a tam máme takový područky ještě na tom sále a pak to není problém. No, ale vy operujete každý den. No, jasně. Kolik hodin? Tak dneska to bylo jenom asi 3 hodiny v kuse, to byla kratší operace a někdy to je třeba 6-7, to závisí, co to je zrovna. Co to je za to? Někdy kratší, třeba někdy to je za hodinku hotový. Máte na to konzílium? Na tu operaci? To spousta lidí, že jo? No. Celý tým a mladý naši doktory a anestezi a instrumentářky tam jsou, tam je strašných lidí. No tak to musí být, ne? No jasně, ještě k tomu nějaká ta hudba tam je, pak se neslyší. Jo, vy si pouštíte tu hudbu, no, jasně. Co si pouštíte? Jedině Hámu. Hámo. Mm. No, vidíš. Čili vy jako jedete podle Hámy. No jasně. No ale to já jsem si nedávno uvědomil, protože operatéři si jak nepouštějí hudbu. No. A co, přece se nebudeme tam povídat pořád? Ne, jako mě to nějak nedošlo jenom. No, no ne, tak je to lepší, budete, než abyste koukali na sport třeba, že jo. A proč? Zatáhni doleva na tom křídle, že byste měli televizi. Jako, že bychom se dívali ještě na fotbal náš, no. Jo. No. Ne na náš, ne, no, na jsem na světovej. No, ale... Že byste tam měli jako... Proto, a rozvíjí se to taky jako ostatní obory, ten mozek jako... Jsou tam nějaký progresivní takový, jak se dělá tříslem dneska už všude všechno? To samozřejmě, to spousta věcí se dělá jako nejen do srdce, to srdce je normální, ale do mozku se dělá spousta věcí. Jako taky tříslem? No jasně. Z toho třísla se stala taková hlavní branka jako? Taková hezká branka, no, to oni tam vždycky píchnou a to bychom si tam kamkoliv měli nechat udělat takový vstup jako Jack. Na připojení, že by člověk přijel a hned by šli do Jacku a... Ale oni tam se do mozku, ne, tenhle se srdcem, tak sem. Ale on to je hned vedle sebe ty sály, takže prostě jedem tam, takže ne, to taky to jde tříslem až do toho mozku. No jasně, spousta věcí dělají kolegové jako takhle přes tříslo, oni neotevřou tu hlavu a přes to tříslo se dosadou těma cévama a tam něco opravěj, občas taky ne. Jo. Ale většinou jo. Jo. A třeba teďka budete mít mrtvici. No. Jo. No. Tak když budete mít štěstí, tak přijedete k nám, no, a bude tam ten kolega, který vám tam rovnou vytáhne ten vmetek, ne zmetek, ale vmetek, který máte třeba v té cévě, no a už vám to zase teče a najednou začnete zpátky mluvit. Když máte no tak smůlu, to jste strašně hodnej, že jste mi tu budoucnost takhle krásně předpověděl. No tak já ale vím. Musíte přijet včas? Já vím. Jak přestanete mluvit, tak přijďte. Tam je hrozně blbý, že když přestanete mluvit, není jak si říct o pomoc, víte? No, to stačí. A oni řeknou, nech toho, dědo. No, ale a tam je to každých 10... Jak je to? Každých 10 minut je strašně moc neuronů umírá. Ale máte to nejlepší, nebo buďte rád, že jste tady. Kdybyste byl třeba ve Velké Británii, tak ve velké části, když máte o víkendu tuhle mrtvici, ten šlákanfal, tak se čeká do pondělí. Jo. A to už je pozdě. To už je pozdě. No a pane doktore, tak prosím vás, když bude nejhůř, vy jste kde? Ve Střešovicích. Ve Střešovicích, no. Ve vojenský, že? Ve vojenský, no. No tam má v tom tradici ohromnou. No, jasně. On váš dědeček prý byl takový. Ale to bylo v Hradci Králové, to je někde jinde. A taky byl takový neurochirurg, no, jo? Ten založil to v Hradci a tady jsou dvě školy, Hradec a Střešovice. Proto jsem utek k největším rivalům. Aha. No přece nebudete vyrůstat v domácím prostředí, ne? Kdybyste tam byl? Kdybyste byl naposled na vyšetření? David Netuka! Tak. A Aleši teď bude prostor pro vás a pro vaši music. Děkuji. Ale žáma. Chtěl bych být hloupý, nebo aspoň jednodušší, jenom se starat o to, jestli mi to sluší. Mohl bych se smát, když dovyprávím vtip, občas bych berňáků napsal nějakej typ. Byl bych svou ženou a potom se s ní rozvedl. Na bench bych jistě 200 kilo uzvedl. Psal by sem články do diskuzí v Blesku pro duo Yamaha.
bych produkoval desku, chodil bych do telky k Jílkový diskutovat a celý tělo bych si nechal potetovat. Já bych si myslel, že nade mne není a život by byl samý překvapení. Jen bych se usmíval a měl bych čistou hlavu, hlavě by teklo přes Bratislavu. Solženicin, že byl ruský hokejista a já bych chodil doma v trenkách, jen bych hulil a byl bych komunista. Ne, nejsem genius, o světě nemám vůbec ponětí, ale ty výčitky a trápení a starost o děti, to všechno by zmizelo a bylo by jen veselo. A žádný starosti s láskou, jen párek na tácku. A místo svědomí mít vychlazenou dvanáctku. Jenže je otázka, co do budoucna s tím. Sám ten problém těžko vyřeším. Znám ale někoho, kdo šanci pro mne vykřeše ve vojenský nemocnici, profesora Beneše. No to je machr, tento klidně lžící vindá. A potom, ať si kdo chce, co chce, klidně pindá. VZP to dáme k úhradě a já po volbách skončím na hradě. Ne, nejsem genius, po světě nemám vůbec ponětí, ale ty výčitky a trápení a starost o děti, to všechno by zmizelo a bylo by jen veselo. Jen veselo, pořád veselo, strašně veselo, prostě veselo, jen veselo, veselo, prostě veselo.